měsíci a půl jste opět na ledě, jak se cítíte? No tak... Já jsem ani nevěděl, co od toho očekávat, jsem měl zranění, které jsem nikdy předtím neměl. A já jsem si mohl trénovat trošičku, nic naplno, ale spíš jsem se soustředil na horní část těla, na střelu. A čekal jsem na to, až se uzdravím, aby jsem mohl nastoupit. Návrat více než vydržený, ne? No, tak jsme vyhráli. Tak. Přesilovky, dali jsme gólu z přesilovek, což rozhodlo. Byl takový zvláštní zápas nahoru dolů a to není náš typ hry, jo, my moc gólu nedáváme, takže to bylo takový moc splašený na nás, ale díky bohu, že jsme to zvládli a jsme nakonec vyhrali. Jak jste se cítil, bolelo? Tak já jsem se nedostal do žádné situace, kdyby se, jako jsem k mantinelu moc nechodil a rychle jsem taky nebrusil, takže jsem se tam prochodil. No. Kdy se rozhodlo, že nastoupíte, kdy to bylo jisté? My jsme měli zraněný hráče, my jsme potřebovali doplnit jenom sestavu, jinak já bych sem nešel hrát. A já jsem si chtěl být jistý, že když se vrátím, tak budu schopný aspoň trénovat. Jo? Ono, jako trénovat sám, nebo trénovat s mužstvem, to je něco jiného. A když nejste v sestavě, tak nemůžu trénovat v pětkách. Takže já jsem vůbec nevěděl, co od toho čekat. Ale na druhou stranu nám se zranili dva hráči, takže my jsme potřebovali jenom doplnit sestavu. Tak tady je spíš o to, že se porazila Sparta, pro nás každý bod je drahý, teda zlatý, ale jako tady moc musíte vyhrávat nebude, takže kdykoliv může vzít body Spartě, tak to jsou zlatý body. Jenom to k tomu obratu říct, obecně ze 4-2 na 4-8, to je neuvěřitelné, kde se vzala v plenu taková velká síla? To vždycky bylo, no, teda, co ti mám na to říct, prohrávali jsme, dali jsme hned jsme to srovnali během dvou minut, jo, to tě vrátí do hry a věděli jsme, že jsme neměli moc přesilovek, čekali jsme na to, až nějakou dostaneme, nakonec jsme dali oba dva góly ve třetí třetině z přesilovek, což nám hrozně moc pomohlo. Že asi nebudete chtít mluvit úplně o sobě, ale nastoupil jste dneska v páté dekádě vůbec, jako jste druhý hokejista po Grdymavovi, který mu se to bylo zvolat, tak znamená, to bude něco třeba pro vás? Tak to je pro mě nová informace, tak já jsem na to nekoukal. Je pravda, že vím, že první zápas jsem odehrál v 88. Jo, už je 2020, takže utíká to, no, ale doufám, že pár zápasů ještě dám. Já těžko říct, protože já s panem Vampolou jsem byl poprvé na ledě, takže nevím. No, ale já s Vampem jsem nikdy nehrál, já jsem byl celou dobu zraněný a vrátil jsem se, když se vrátil Pleky, takže já s Petrem to jsme se někdy mimo, ani možná ani na přesilovkách jsme se nepotkali, jo? A naposled jsme spolu hráli v Rusku, takže je vidět, že jsme si vzpomněli na to Rusko před 10 lety. Petr Vampola v pátek říkal, že byste určitě mohl právě na těch přesilovkách, bylo to něco, na co jste se v sobotu zaměřovali? Ne. Co jste tady konkrétně říkal, přesilovky? Říkal, jo, já jsem to nečet, tam šlo spíš o to, že se nám zranil Hejňas, že jsme neměli vůbec hráče, jak to doplnit, jo. Takže já jsem spíš počítal to, že zůstanu 13. hráč a počkám se na přesilovky. Šel jsem to zkusit v první třetině, bylo to dobrý, snažil jsem se to udechat, takže pak jsem tam zůstával. Opravdu cítíte, že jste ten zápas odchodil, jak jste řekl, že jste chodil ten zápas? No ne, já jsem dostal otázku, jestli mě to bolilo, já jsem se nedostal do situace. Jo, a mě na to upozornil profesor Kolář, že mě to bude bolet, že tam je jizva, že to je zahojený a to prostě je to jenom hlavě a jít skrz tu bolest a zvyknout si na to a pravděpodobně to posílit. Já to neříkám, že to odchodím, tak já posledních 10 let už jenom odchodím zápasy, já na to nemám vůbec sam dostat hráčem. Mě mrzí trochu ta reakce publika, transparent, pískání na jádra, minule se vám tady tleskalo. Ale to se, to, že si člověk řekne svůj názor, neznamená, že to je správný, nebo to správný není, je to můj názor, já si za ním stojím. Já jsem chtěl upozornit na financování sportu. Chtěl jsem ukázat, že i náš nejpopulárnější sport, takový hokej, má problémy s financemi. Co potom ty ostatní sporty? A to je jediné, co jsem řekl, víc se k tomu nechci vracet. A jak to dopadne, to už je víceméně jedno. A vidím, že jakmile někdo řekne něco, co by se mělo změnit, tak to není moc populární, ale s tím se dá čekat, jo? Protože spousta lidí by o něco přišla,
Některý lidi by něco získali, ty, co získají, mlčí, ty, co by ztratili, tak samozřejmě budou křičet, ale tak to je normální. Pohodě, už se nechci o tom vracet, jako mě to víceméně jednou už, já jsem svoje řekl, tím to končí. Ať si každý dělá, co chce. Nicméně vyprodaná hala a jak moc vás tlačili vaši fanoušci, pomohlo vám pracovat? Ne, to vůbec, já jsem šel hrát z jednoho důvodu a to je, že nám vypadli hráči ze sestavy, kdyby se měli hráči zdraví, tak by jsem nešel hrát. Jo, jako dneska, no samozřejmě, tak to jako byli hodně slyšet a skladna, tak máme to sem samozřejmě blízko a bylo jich tady hodně a ta rivalita mezi Spartou a Kladnem vždycky byla a ne teda samozřejmě posledních 5 let, my jsme byli opadroníš, ale já si vzpomínám, že vždycky to bylo věcované a i pro diváky, já si nepamatuju, kdy na Kladně vždycky bylo vypradáno na Spartu a kdykoliv, i tady v Praze bylo spoustu lidí, takže lidi si to pořád pamatujou a těší se na Spartu samozřejmě, pro nás to je největší rival. Hrál v tom nějakou roli to, že to bylo proti soupeři, proti kterým jste se před tím měsícem? Ne, vůbec, absolutně vůbec. Jak se vlastně díváte do dalšího druhu? Já jsem se bál, aby jsem se nezranil, ale zase se to znovu neprotáhlo. Já jsem si chtěl být 100% jistý, že se vrátím, že neudělám nějakou kravinu. Jak to bude vypadat, dál budete rozhodovat pravidelně, nebo zase budete rozhodovat aktuální stav? No tak já věřím, že budu moct začít trénovat s mužstvem a když budu v sestavě a věřím, že se to bude zlepšovat. No. Tak dneska jste se tu sestavu řekl hlasitě, že abyste se do ní dostal. No, tak uvidíme, co na to řeknou trenéři. Jo?